Valve právě ulehčilo skemování, chystá se zabanovat všechny lootbox stránky a možná i účty, které jsou na nich zaregistrované. Vyhlášení GIBV je na konci videa. V posledním updateu, kromě vyhlazení povrchu a upravení frameratu, se objevilo toto. Určitě víte, že to byla a stále je nepříjemná zpráva pro tradování. Pro ty, co neví, o co se jedná, tak pokud obdržíte nový item, tak ho vidíte prvních 10 dnů jen vy a nikdo jiný. Problémem je to, že po sedmi dnech ho můžete prodat nebo trajdovat. No a pokud vás někdo skemne, tak vy už nezjistíte, jestli ten skin má, nebo jestli ho už prodal, protože tam na věskemeři mají třídenní lhůtu, kdy je skin trajdovatelný, ale nikdo jiný ho nevidí. Než se vrhneme dál, tak tady máme sponzora. Sponzorem videa je stránka Silver Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platných metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Sliver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Co se týče banování lootbox stránek, tak to není úplně potvrzené, jelikož Valve moc s komunitou nekomunikuje, tak jako obvykle. Ale tuto myšlenku nebo důvod, proč Valve udělal tento update, zmínil Zippl na svém Twitteru. Pokud ho někdo nezná, tak je to zkrátka velmi významná osobnost Counter-Strike. Ten se ve svém tweetu hodně rozepsal ohledně tohoto updateu, ale i pár dalších lidí. Někteří z nich mají hodně spekulací, že právě lootbox stránky a API jsou záminkou pro tento update. A proč hrozí ban i lidem, kteří byli jen přihlášeni na tyto stránky? No, pokud jste tam nezadávali váš API klíč, tak by vám nic nemuselo hrozit. Ale co vlastně API dělá? Pokud nějaké stránce dáte API, tak může za vás poslat třeba TradeOffer. To samozřejmě musíte potvrdit na vašem Steam Guardu. Je to jen proces na urychlení vkládání skinů na různé stránky. Ale právě i skemeři mohou používat API pro posílání TradeOfferek za vás a doufají, že to přijmete. Sice nevím, proč byste měli za toto dostat vy, ale po tomto updateu bych se asi ani nedivil, kdyby to Valve udělalo. Celkově se o tomto updateu dá říct, že to Valve úplně nepromyslelo a určitě existuje mnoho lepší řešení. Momentálně to zarazilo všechny trading stránky a chvíli bude trvat, než se najde řešení. Samozřejmě je to nejlepší by bylo vrátit tento point updateu zpátky. Co si o tom myslíte vy? Vrátili byste to zpátky? Napište mi dolů do komentářů. Zapojíte se tak do měsíční giveaway, tentokrát o Glocka Wasteland Rebel. Více informací máte v popisku a pojďme si vylosovat s menším spožděním tu březnovou giveaway od tohoto gloka. Samozřejmě vám chci poděkovat i za hojnou účast a vítězem se stává mistr Fazolka. Tak jo mistře Fazolko, napiš mi do dvou týdnů na Instagram nebo na Discord, kde se domluvíme o předání. Děkuji Xafonovi za členství Force a vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.